je tady na hodnou finále, co by tu běží u toho hodně. Stejně traktorem ho potáhnu, ale jestli je prázdné, já nevím. Ne, je to, že je s tím. Tam má odnos od toho sklení. No, ale když to dáme rok na věc, víc do barát. O, už ty výdech. No, pozdravené, kdy tam koule nepotla. No, rovná. Kde muž a děje? To nádech bych musel asi. Jde rovně. Blbý nápady. Jde rovně.